Praze stále ubývá strážníků. Svědčí o tom statistické údaje. V současné době chybí městské policii zhruba 280 zaměstnanců. Podstav způsobuje celkový stav společnosti. To znamená, je velká zaměstnanost, za další platy se zvedají. My taky na to reagujeme jako město, to znamená, snaží se jim taky přidat. A za další ten podstav je i dán, to znamená celkovým výběrovým řízením. To znamená kritérii. Nám projde jenom 20% uchazečů. Největší problém uchazečům dělají psychotesty. Ani ne tak zdravotní testy a fyzické testy, ale 80% nebo 70% určitě vypadne na psychotestech. Přesto ale vedení městské policie nechce kritéria výběrového řízení snižovat. Myslíme si, že to je špatná cesta, chceme udržet poměrně vysoký standard. To znamená, kritéria pro nábor zaměstnanců zůstanou zachována a naopak chceme přilákat kvalitní uchazeče. Dělal se rozbor, co by ty strážníky vlastně udrželo a vlastně i nabralo. Takže jsou to benefity. Tak my prosazujeme a věřím, že příští týden bude i schváleno to, že se od 1. září letošního roku sloučí příspěvek na dopravu a na bydlení a ta celková částka, která se poskytuje měsíčně, se navýší na 6 000 korun. Vedení města navíc schválilo novou koncepci fungování městské policie do roku 2023. Ta obsahuje další konkrétní kroky a opatření, která by měla vést ke zvýšení počtu strážníků v Praze. Kristýna Svobodová, Televize Praha.